Nazdar! Tak je tady další čas na čaj, který je momentálně 7 minut po půlnoci. Takže na zdraví. Dneska tady máme Toy Story hrnek. Myslím, že ten poslední byl ten sněhuláčkovej, že jo? Tak, jak si můžete všimnout, tohle je trošku něco jiného, jiný obraz trošku, jiný setting, za mnou je skříň a moje postel, moje rozkládací pohovko postel, což je nejlepší věc pro malý pokoje, jako mám já třeba. A taky je tady nová webka, kterou jsem si dneska pořídil, s Filipem jsme byli v Alze a koupili jsme webkamery. Jestli vás někoho zajímá, co je to za webku, tak to posněte do komentů a já vám to pošlu. Teď to nevím z hlavy. A takže můžeme konečně zase trošku fungovat. Já jsem to posledně natáčel na ten foťák. Nikdy nenatáčejte, pokud nemáte fakt dobrou zrcadlovku, nikdy nenatáčejte dlouhý, asi tak jako že třeba 12-15 minutový nebo jakkoliv to video mělo, videa na zrcadlovku, není to dobrý nápad. Jednak ta moje se vypíná po 12, moje sestřina se vypíná po 12 minutách videa. A jednak pak, když jsem to zkoušel přetahovat přes USBčko, protože já nemám slot na SD karty, tak se to pravidelně dávalo do spánkového režimu, což není úplně dobrý nápad. Takže já jsem vždycky přetahoval, ty to bylo XY giga strašně moc. A ono to najednou usnulo a utnulo se to. Super. Výborný. Takže to není dobrý nápad, ale proč začínám větu, když vím, že se jdu napít. To jsem se mohl naučit. Ale tak jsem si pořídil webku, lehká investice, ale ono se to bude hodit. Uděláme nějaký hangouty nebo něco. Něco. Prostě to nějak bude fungovat, proboha. Promiňte, už je trošku večer, už jsem trošku unavený. Co se dělo? Víte, co se dělo? Byl CraftCon, teďka o víkendu byl brněnský CraftCon a já chci hrozně moc poděkovat všem vám, kteří jste přijeli. Bylo to úžasný. Já ani nevím, jak to popsat. Snad poprvé jsem měl chvilku času se trošku jít někam sednout s LPčkama třeba a s hostama a tak podobně. A mohl jsem si trošku pokecat, mohl jsem si udělat trošku volno po večerech, což bylo výborný. Hrozně moc chci takhle poděkovat všem spoluorganizátorům a ZR Games a Boostermany a Doktorovi a Arnagalovi a Kogimu a Vojtovi a hosteskám, prostě úplně všem a všem hostům a všem. Děkuju vám moc, bylo to skvělý. Strašně se těším na další takovýhle akce, na turné. Tyjo, turné, co tyjo, vy jste vy. To bude tak strašně dobrý. Pojedem busem. Budeme mít prostě creeper bus, doufám, nějaký hezky polepený. A pojedeme tím prostě po republice. Pokud o tom nic nevíte, já vám tady dolů někam hodím odkaz na nějaký informace, zkusím něco najít někde. Ale jde o to, že my nemůžeme dělat CraftCony úplně všude, takže jsme se rozhodli, že s CraftConem přijedeme za váma a uděláme vždycky takovou malou akci v asi 6 městech. Takhle z hlavy vím, že jsou tam Pardubice, je tam Ostrava, je tam Banská Bystrica a Bratislava a ještě je tam něco, co teďka nevím. Takže se na to určitě koukněte, tam to někde vám to napíšu. A přijedeme za váma, přijedeme s LPčkama a uděláme si nějaký hezký den, Minecraftovej, zajímavý, přednáškovej, něco vymyslíme určitě vtipnýho. A takže to bude super, na to se hrozně moc těším, to budu mít na krku já, pro změnu. Nevím, či to je super nápad všechno zadávat, ale tak mám aspoň. Ono to furt zoomuje, já s tím musím něco udělat. Co to je tohleto? Kde se to nastavuje? Autofocus možná, když vypnu. Jo, to je ono. Tak. A teď se začne rozmazávat. Aha. Takže já se nesmím moc hejbat. Teď tomu nerozumím úplně moc. Zkusím to nepřehánět úplně, anebo se v tom pak budu muset trošku povrtat. To je poprvé, co to zkouším. Teda už jsem to zkoušel, ale neskoušel jsem to se zoomem, no, prostě tak. Další věc. Ježiš, já mám tolik věcí, co bych vám řekl. Nevím, jestli vás to všechno zajímá. Dneska jsme byli s Filipem Skaliendem na YouTube sraze, což byl takový jakože meetup, taková malinká konference.
pro různý malý kanály. Sice tam byly Viral Brothers, ale tam byly jako hosti a předpokládám, že jim někdo zaplatil. Ale byly tam spousta různých menších kanálů, byli jsme tam s creeperovinkama se ještě podívat a byly tam různý holky třeba, co dělají make-upy a byl tam týpek, co dělá ten seriál Sexperti, byli tam kluci z PvP label, co bylo super, s těma jsem si vzal kontakt, tak jako všechno jsme to tak jako, jsem se tam s nějak potkal, takže doufám, že se s nimi nějak dostaneme do kontaktu v blízké době. A bylo to fajn, měli jsme tam catering nějakej, pověděli nám něco málo. Mě dost překvapilo, že jak nám tam dávali takový jakože prezentace o tom, co máme dělat a jak by se to teda správně jako měli youtubovat, tak v jedné té prezentaci byl PST splash screen, takový to, co si dáváme na konci videa, byl tam zrovna z mýho vlogu. Předpokládám, že on se díval na vlog ten člověk, protože asi z LP videa by toho moc nenakoukal. Takže se mu to líbilo a dal tam si screen z toho splash screenu, tak to jsem byl hrozně nadšený. A ještě mi to pak hrozně chválil, teda my, nám, to dělal Zork, tak nám to hrozně chválil, že se mu to líbilo, což je super. A líbí se mi, že očividně prostě YouTube zajímá, co děláme, no, trochu. A pozvali si nás tam a bylo to moc fajn, to jsme se tam jako různě pobavili s lidma. Takže doufám, že navážeme nějakou spolupráci do budoucna a třeba uděláme taky nějaký takovýhle sraz. Už se něco málo plánuje, ale ještě není nic vyřešenýho. Mám tričko a to vám ukážu v zejtřejším vlogu, jestli se k němu dostanu, taky tadyhle v čajíčkovým vlogísku. Tak tam si dám tričko, ale dneska už na to fakt nemám. Já jsem tak strašně unavený. My jsme v Brně skončili někdy v 8 a já jsem jel domů, no ne domů, já jsem přítelkyně babičce, protože to mám blízko. Jsem si zbalil všechny věci, si plát na mikrofony, jel jsem tam, tam jsem ještě něco dodělával na Facebooku. Sorry. A pak jsem úplně padnul a ráno jsem vstával a vezl jsem všechny věci zase zpátky do Prahy. A jak jsem to dovez, tak jsem jel domů, jsem se otočil, jel jsem do práce. Přijel jsem z práce uprostřed noci, šel jsem něco ještě řešit na Facebook, pak jsem šel spát a pak jsem šel na YouTube sraz, takže já se prostě nezastavím naprosto, to je hrozný. Mimochodem, Viral Brothers jsou strašně cool týpci, všichni, co tam byli na tom YouTube sraze, jsou strašně cool týpci, hrozně hustý v reálném životě, fakt se jich vůbec nebojte, kdybyste je někde viděli, mě se třeba vůbec nebojte, že někde vidíte. Jsem na kratkoně podepsal takových věcí. Doufám, že si všichni uvědomují, že ten podpis je jim úplně k ničemu, protože já nejsem slavný. Ale dobrý pokus. Dobrý pokus. Snad někdy příště. Takže to bylo takhle. A Unava. Já se pokusím teďka tyhle ty vlogisky čajový dělat trošku častěji, protože já to mám hroznou spoustu, co vám chci říct. A nemám na to normálně čas. Regulárně vlogovat začnu co nejdřív, ale já mám hrozně vysoký standardy na tu kvalitu a snažím se to teďka nějak rozfungovat v tom studiu, protože tady prostě, jak začnu mluvit víc nahlas, tak je tady takováhle, nevím, jestli to slyšíte, ozvěna prostě hrozná a já to nemůžu poslouchat, když to edituju, já mám zvukařský uši. Takže to je pro mě strašný naprosto. Takže teďka pracuju ve studiu, aby tam teda bylo nějaké aspoň trošku světlo při tom videu, abyste se nemuseli dívat na můj tmavý obličej. Bože. Mimochodem, proč se koukám tady na monitor, když vy jste tady? Mimochodem, mám vy spousta z vás si mě přidává, a tohoto teda budu publikovat, no a to budu publikovat všude, tak to bude dávat smysl. Spousta z vás si mě chce přidat do přátel na Facebooku. To není dobrý nápad. Jo, to je můj soukromý Facebook. A já na svém soukromém Facebooku mám jenom lidi, kteří znám osobně, se kterými se bavím osobně, nebo se o to aspoň snažit. Jo? Já chápu, že prostě tam chcete mít lidi, já to nemám rád. Je to můj soukromý Facebook, můžu si tam dát takovýto follow, ale já zase prostě řešit u každého postu, jestli chci, abyste to viděli nebo nechci, abyste to viděli, mi přijde hrozně zbytečný. Takže, chtěl jsem si udělat stránku a mám ji. Mám stránku založenou Facebookovou pro sebe, ale ještě ji nechávám u ledu, ještě ji nechávám bejt, protože s nima je furt nějaký problém s těma stránkama, já už jich spravuju milion a už na to nemám. Udělal jsem si Facebook pro fanoušky. Je to normálně, Tomáš Volný si zadejte někde, já vám tady taky hodím dolů odkaz a tam mě najdete a tam si mě můžete přidat a já se vás přidám. Jo, tam si mě můžete přidat do přátel
a já se tam budu pokoušet postovat nějaký zajímavé věci pro vás, odkazy na videa, odkazy na různý zajímavé věci a novinky a takhle. Můžete mi posílat zprávy, já to čtu a odepisuju úplně běžně, jak podle toho, jak stíhám. Dokonce mě můžete chytit online, což by vám docela dost, a taky odepisuju online přímo. Takže to určitě si mě přidejte, jestli chcete. Je to rozhodně lepší, než si mě zkoušet přidat na normálním Facebooku mým, anebo na Skypeu. Což mi ovšem připomíná další věc, že jestli máte nějaký fotky se mnou z Kraftkonu, tak mě tam označte, až si mě přidáte, jo? Protože já to chci všechno vidět, chci mít těch fotek co nejvíc. Protože je to super, já jsem prostě rád, když to takhle postujete. A hoďte nám to třeba i na mail. tom@volny.cz je můj mail. A tam mi můžete posílat fotky. Určitě se na to budu moc těšit. Teď si zívnu. Napiju se čaje. Mluvím nějakých 10 minut, koukám na hodiny. Ale o to ten vlog je, abych vás nudil, co nejdíl. Takže tak, přemýšlím, co jsem vám ještě chtěl říct. Zítra mám meeting, to vás nezajímá. Do konce května budeme mít vyřešený turné. Teď vám k němu nic jiného neřeknu, než že bude v srpnu. A že ty informace budete mít tady dole. Ale co tam není, to já nevím. My jsme ještě neměli meeting. Víme zatím jenom, bavíme se s hostama. Já zívám sám na sebe a sám se nakazuju. To vám ještě něco povím o nákaze, taky vtipný. Ale domluváme se s hostama, řešíme to a bude to super. Ale chvilku to trvá, tyhle ty věci trvají prostě. Je to strašný. Toto bude v podstatě 6-7 Kraftkonů jakoby na jedno, každý den. To bude hrozný. S tou nákazou. Prej se rozšířila chřipka na Kraftkoně mezi hostama. Takže Gogo je mrtvý, Ježich je mrtvý, Battleforsáci jsou prej mrtví, Krafak to snad chytil, Kalien Vodas to taky chytil, já nevím, co tam dělali v tom zákulisí, ale všichni jsou nemocní. Fakt doufám, že mě to nechytne, s nikým jsem se tam nelíbal, takže doufám, že jsem se tomu vyhnul trošku, ale já mám fakt hrozně moc práce, tak bych byl dost nerad, kdyby mě to postihlo. Ale zíváním jsem se očividně nakazil od někoho, což není super. Přemýšlím, co bych vám ještě pověděl, nebo jestli to vám zakončit. Já jsem strašně odvařený z toho, že mám webku, tak bych odpovídal něco. Co ještě dělám, co ještě budu dělat? Videa začnu točit, až zase dostanu zvukovku, až se trošku odpočinu. Jakože myslím LPčkový, o vlogu už jsme mluvili. Protože já tady sice mám takhle mikrofon, jenomže ten mikrofon má, já vám to ukážu, byste chápali, v čem je můj problém. Takovouhle, ten mikrofon má takovouhle zástrčku, co se říká XLR, a k té zástrčce musíte mít mixáček nebo malou zvukovku, já ji teďka nemám, protože se používá ve studiu na nahrávání CDčka, což je tak něco, čím se živíme tadyhle doma. Takže, půlnoc. Takže, teďka řeším, měl jsem půjčenou zvukovku na chvilku, ale nestihl jsem s ní nic udělat. Takže řeším, že se bude pořizovat za nějakých zase něco, docela nemalý peníze, další zvuková karta, kterou budu mít předně já, pak ji budeme vozit do práce. Takže to teďka řeším a pak bych mu zase začít LPčkovat a mám vymyšlenou spoustu věcí s klukama Sleep the Beast. Chci začít víc dělat věci s nima, protože mě to upřímně samotného moc nebaví, já radši hraju s lidma, proto přece jenom máme ten server. Jo, takže já bych rád, aby jsme začali trošku víc spolupracovat dohromady, už jsem domluvený s Bouchyčem a s klukama jsem se s nima viděl. A zase trošku začneme. A mám nápad, hele, a potřebuji, abyste mi to zhodnotili, jo. Mám super nápad na pořad nový, ale budu ho dělat, až zase rozjedu vlogy. Chtěl bych dělat prostě krátký herní novinky, které by fungovaly tak, že vždycky bych měl nějakou písničku, protože přece jenom podkladovky pod videa jsou důležitá věc, prostě písničky, co jedou pod videem. A lidi vždycky chtějí, aby jsme jim to posílali. Já jsem si říkal, že by nebyl blbý. Udělat vždycky vzít nějakou písničku, nějaký prostě dobrý song, třeba nějaký dramec nebo něco, co se vybere. A to mývá třeba kolem 3-4 minut a já bych se vždycky do té písničky musel s těma novinkama vejít. Takže by to byly prostě fakt krátký herní novinky. Jenom prostě vymysleli bychom to s Kaliendem nějak, on se v tom hodně vyzná.
a vždycky bych se musel vejít do té písničky. A vy byste mi pak dole mohli doporučovat nějaký další zajímavé písničky. A vždycky pod tím videem byl odkaz na stáhnutí té písničky, takže by to musely být písničky, co jsou zadarmo, co prostě jsou bez licence, co si můžete stáhnout, nebo co nejsou zadarmo, ale jsou bez licence, třeba věci od Monster Catu. Jo, že si třeba za ně musíte zaplatit, ale nejsou licencovaný. Takže vždycky dole by byl odkaz a byla by to jak možnost pro lidi jako doporučovat v podstatě dobrý písničky lidem, tak možnost třeba pro lidi, co dělají vlastní muziku, jako je třeba D-Cop od nás, že by mohli si to trošku zpropagovat u nás a lidi by si to poslechli, pak by si to stáhli. A zároveň by to pro mě byla taková sranda, že já si rád dělám takový jakože různý limity a překážky a vejít se s novinkama do určitého časového intervalu v té písničce mi přijde jako hodně zajímavý. Že to bych rád zkusil, takže jestli vás napadá, za prvý, co si o tom myslíte, mě zajímá, za druhý, jestli vás napadá nějaký zajímavý název, co by ten pořad mohl mít, zatím jenom brainstormujeme, jo, ještě je to, já teďka vůbec nemám čas, takže to je ještě velmi, velmi budoucnu. To za druhý, za třetí, já nevím, teď bych řekl, mě navrhnete songy, ale to je ještě na dlouho. Takže třeba, jestli by se vám to jako líbilo, jo. A určitě jsem chtěl něco říct, ať posunete dolů, ale teď mě nic nenapadá, co máte posunout dolů. Takže mi třeba napište, jestli vám to takhle vyhovuje ten formát. A mám tady čajíček. Chtěl jsem si vzít YouTube hrnek, ale ten má Dave, oba dva, nebo možná jeden má Jirka, jeden má Dave sklíprovinek. Takže já žádný nemám, žádný jsem nevyhrál. Já nemůžu mít čas na čaj s YouTube hrnkem. A budu mít s YouTube tričkem aspoň. A víc už vám to asi nepovím, teď mi nic nenapadá. Každopádně, co ještě můžete udělat je, napište mi do komentů, nebo na Facebook, nebo někam, co byste chtěli se dozvědět ode mě, takhle, ve vlogu, tadyhle tom, druhu. A já si to někam napíšu a povíme si něco v mým volným čase, až budu moct. Já myslím, že tohoto můžu dělat častěji, protože pro mě to znamená akorát zapnout webku a sednout si a fungovat, což je super, to je takový jako bez práce skoro. To není jako LPčko, že musím hru zapnout, FRAP zapnout a Cubase zapnout na nahrávání a mikrofon se zapojí a webku je nastavit zvukovku a tady je ta FPSka, teďka se tamhle musím něco... Strašně moc práce, o vlogu vůbec nemluvím, ale tohle to je hrozně jednoduchý. Takže takovýhle pro vás. A hlavně já to chci využít prostě, abych si mohl s váma jako popovídat jen tak. Jo? Ne jako ve vlogu, kde na to mám 5 minut a musím říkat nějaký vtipný věci, ale to je to takový jako pohodička. Hned si s váma pokecám, můžu vám říct, co jsem dělal za den a tak. Co jsem dělal Čínu dneska. Nevím, jestli vás to zajímá, jsem dělal Čínu dneska. A to je všechno, zase tak zajímavý den jsem neměl. Takže jo, uvidíme se zase zítra, pozítří, popozítří, podle toho, jak bude čas. A doufám, že asi někdy u čajíčku. Pa, pa.